Zdar, zase já, akorát teď s takovou pitomou smutnou informací. Ona je teda smutná hlavně pro Pražáky, protože já když jsem jel metrem, tak jsem tam viděl takový krásný náborový letáček. Městská policie Praha, že hledá nové příslušníky. Tak si říkám, jo, tam také krásně uniformovaní lidi, úplně jsem se v tom zhlédl a říkám si, jeníku, to je prostě osud zasáhl, to je prostě tady pro tebe, jo, zakázek teďka nemáš a jo, zároveň si vystudoval tu policejní školu v Holešově a to je echt škola, že jo, já jsem ten čtyřletý obor, všech 5 let jsem dával absolutní pozor, že jo, umím mlátit lidi, překonávat pasivní odpor, říkám si, jeníku, ty bys byl chloubou sboru, to je prostě, běž tam, tak si prostě přečtu tu adresu, že jo, hnedka tam balím, že jo, podám si přihlášku, pak mi přijde mailem, že jo, že mám přijet na ty přijímačky a tak si říkám, super, prostě den D nastal, že jo, mám si vzít sebou cvičky, to je jasný, že jo, policajt, to se musí umět hýbat, tak tam jedu a oni říkají, udělej kliky, že jo, udělám kliky, sedilehy, že jo, valím to, paráda, další ty blbinky, že jo, to je jasný, policajt musí mít cílu, že jo, když je nějaký problém, jo, tak prostě nějaká krize, jak policie, že ho lehne, klikuje, aby ukázala, jak je prostě silný a aby zastrašil protivníka. Tak prostě jasný, pak říkaj, utíkej, že jo, tak to je ještě logičtější, protože takovej policajt musí umět utíkat, když on vidí, že někdo debilně parkuje a jde tam a že jo, on je třeba na vozičkářích a tam nějaký vařbuchta, že jo, takový o 2 hlavy větší a jo, udělaný, že jo, říká tomu, blbě parkuje, že on jde po vás, že jo, tak musíte umět utéct, kdo uteče, vyhraje. Tak jo, jsem si dal 4 cigarety, abych si pěkně roztáhnul hrudníček a prostě utíkám 12 minut a oni mě pak zastaví a řeknou prostě super na jedničku, udělal jsi to, šikovný kluk. Teďka ti čekají psychotesty, já si říkám, psychotesty, to prostě bude problém. Jo, to samotné slovo psycho, to je prostě hrozný slovo a nevím, co od toho čekat, říkám si, že mám prostě večer na přípravu. Tak jo, dělám, co se dá, zopakuju si barvy, jo, kde je vlevo, kde je vpravo. I básničku jsem se naučil, abych neudělal ostudu. Tak jsem si dokonce napsal, no, já říkám tak, ale to prostě jenom na ruku, jak se jmenuju, abych to nepopletl, stres na těch přijímačkách. Jdu tam připravený a tam je to v pohodě, tam prostě se, člověk sedne, dostane papír, tušku, teďka něco spočítá, takovou kostku, jestli umí převrátit a namalovat obrázek, zkouší, jestli člověk umí malovat, tak to mi šlo. Tak si říkám, to bude v pohodě a pak přijde to těžké, no. Pohovor s psychologem. Tak psycholog, si říkám, psycholog, to nebude žádný blbec, který ho bys utáhl na uvařené nudli, to jeníku musíš jít do sebe, musíš ze sebe dát to nejlepší, zároveň se nesmíš přetvařovat, oni by to poznali, oni mají na to školu, oni o tom četli knihu, tak tam nakráčím a prostě říkám, tata byl policajt, chtěl ze mě policajta, sice neměstskýho, to už je teď jedno, když jsem polosirota, mama bude hrdá i tak. Pak se jim tam rozbrečím, aby viděli, jak mi na tom záleží, že je to prostě pro mě důležité. Říkám jim, té paní psycholožce, říkám, že si něco udělám ve chvíli, kdy mě nevemou, aby viděla, jak mi na tom záleží. Já si říkám, to by musel být nějaký netvor, aby mě nevzali. To prostě jinak nejde, jak to prostě mám v kapsi, to prostě jiníku, ty jsi dal životní výkon, ty jsi to prostě dal, ty jsi to chlape dal. Tak prostě jdu ven, vysmátej, že jo, v pohodě, tam všichni sedí, že jo, stres, protože to mají před sebou nejvíce čeká, zároveň vidí, jak já jsem v pohodě a že prostě jedno místo už je obsazené nějakým struhu a mrkvičku šmejdům, protože prostě já už to mám v kapse.
jedu domů a oni mi říkají, paní psycholožka říkala, že mi domů přijde lejstro, kde bude napsaný, že jo, taková jenom formalitka, jako že jsem to dal a tak se zatím připravuju, jako nezahálím, tak trénuju boj s mačetou a jak se v cizích řečech vysvětlit cesta z hlavního nádraží do Calais. Všechno to dávám dokupy a každý ráno tady vystavený v okně vyhlížím pošťačku, jakmile vidím, tak vyběhnu klidně v negliže a volám už a ona, ještě ne, chlapče, tak to bylo skoro 14 dní a pak jednou říká už, tak si to vemu, že jo, ten dopis, že jo, co se mi třesou, že jo, teď to vidíte modré na bílém, že jo, ten dopis z hlavního města Prahy, tak to prostě čtu a tam je napsaný, že mi sdělují, že jsem nesplnil kritéria zkušební části výběrového přijímacího řízení. No to je skvělá zpráva, tak jsem prostě šťastný, protože jsem mi splnil sen, tak teď skáču metr a půl vysoko, že hlavu dotlučenou od stropu. Prostě mám radost, prostě to jsem přesně chtěl. A přijde domů přítelkyně a jí říkám, že prostě už má doma velkého kluka, že už je to prostě na pohodu, že prostě v pohodě, že už ty smrtící chvaty hmaty nemusím zkoušet jenom na ní, ale že je můžu zkoušet i na běžných civilistech. A ona si to čte a říká mi, že to znamená, že mě nevzali, no. Že to znamená, že prostě nemají o mě zájem, no. Že se tak rozhodli, no. To je jejich rozhodnutí, no. Je to špatné rozhodnutí, ale já s tím prostě nic neudělám, no. Já jsem do toho dal všechno, snažil jsem se, jak se vám omlouvám. Prostě mohl jsem vás hlídat já. Prostě mohl jsem mít vlastní meč a koně. Prostě příště, až vám někdo bude dávat botičku na auto, nebo až vás někdo v kravatě potáhne na záchytku, jak jsem to mohl být já. A to smůla, no. Co dá dělat? Život. Co dál, no, já jsem slíbil, že si něco udělám. No, bych to měl si dodržet, jenže nevím, jestli si udělám třeba kafe. Nemám ani zákusek. Kašlu na zákusek, si dám kafe a udělám si kafe a bude to. No.